Sbírku 80 stolních i nástěnných kalendářů, například s fotografiemi zvířat, měst, přírody nebo pranostikami, vystavuje Josef Šalda v Muzeu Bedřicha Hrozného v Lysé nad Labem. Já systematicky ty kalendáře vlastně sbírám jenom rok, jo. Ale vlastně veškeré kalendáře obrázkové, ke kterým jsem přišel služebně, které jsem i používal, jsem si schovával, takže vlastně takové to neformální sbírání už je řadu let. Nejstarší exponát je z roku 1863, jde o evangelický kalendář. A naopak nejmladší jsou z roku 2008. A kde Josef Šalda schání nové kousky do své sbírky? Tak nějak obcházím své známé na různých úřadech a to víte, tam prostě kalendáře chodí, nebo i potom ty kalendáře likvidují ke konci roku, tak na přelomu letošního roku jsem získal několik desítek kalendářů. Tak jsme se dohodli s tím, že výstava kalendářů tady ještě nebyla a myslím si, že by pro návštěvníky mohla být zajímavá. Některé kalendáře lidé přinesli rovnou na výstavu. Nejoblíbenější kalendář, musím říct, je tamhle stojací kalendář Pojízeří. Já jsem se v tom kraji narodil, nahoře, v Pojízeří, takže vlastně mám k tomu takový osobní vztah. Sběratelovým přáním je získat kalendáře z měst středních Čech a uspořádat výstavu s tematikou České republiky ve Švýcarsku. Doporučil bych ji opravdu všem lidem, protože jsou tady kalendáře nebo exponáty, které jsou jak poučné, tak krásné, takže si přijdou na svou dámy, pánové i děti, protože jsou tady i kreslené kalendáře. Nejvíce se mi líbily ty kalendáře, kde byly ty pranostiky. A kalendář s písničkama, to se mi nejvíc líbilo. Já jsem železničář, tak jako ty asi tady ty železniční jako tematika a potom teda ta oblast takových těch nejstarších kalendářů z toho ještě 19. století. No, tak jako. Výstava s názvem Kalendáře pro všední den i ozdobu končí 28. února.